Deti i vy dospělí, bylo poslední třetí zvonění a teď by to všechno mělo začít. Ano? Jakou otázku? Má otázku, proč tu jsem sám. Otázka je správná, odpověď je, protože sám hraju. Úplně to ale není pravda, protože jste tu diváci vy a bez vás bych nemohl hrát. Včera jsem tu byl se synem, ano, ale každou pohádku nehraj se synem. Můj syn taky hraje sám, nebo se segrou, nebo s bráchou. Já někdy hraju s něma a někdy to tak bývá. A je to tak dobře, protože kdyby jsme byli pořád spolu, nedopadlo by to taky nějak slavně. Ne, protože my se máme rádi, ale každý potřebuje tak nějak i prostor pro sebe. Já musím, prosím vás, ještě než začnu hrát bajaj, tak musím splnit slib, který jsem dal, když jsem byl malý kluk. Měl jsem 5 roků a já jsem své babičce slíbil, že do svých 60 let každý den budu zpívat tu písničku, kterou mě tenkrát naučil. A protože sliby se plní, když se nechce, sliby se plní děcka hlavně, když se nechce. Protože když se chce, to nemusím slibovat, to dělám, že mi to baví. Je paní, jo? Tak já i teď zaspívám a potom bych hrál toho bajaja. Když máš radost a víš o tom, zatleskej! Já vás nechci nutit, ale jak zaspívám zatleskej, že byste 3x zatleskali a pak máte pauzu, jo, že odpočíváte. Ještě jednou? On má co, on nechce být bez vás. A vy zase nechcete na zem. Ne, vy si prostě k němu lehněte. Jo. Ne, já vím, že někdy matka nemá ustoupit. Jo. To já taky třeba úplně pociťuju, že ty děti dneska úplně matku donutí i lehnout si. Na druhou stranu, prosím vás, jako děda to úplně chápu. Jo. Jako otec bych si nelehl. Ale jako děda klidně, takhle. A ona je v rozporu, protože je matka, samozřejmě, jo. Ne, mami, buďte tu, jo. Já se ptím, ale jestli nějak já vám dám i něco jako na sebe, jako na vás, abyste... Ne! Já bych nešla vidět, vy jste nádherná. Sedněte a ne, takhle, takhle nemůžete. Jedeme, zpíváme. Když máš radost, slavíš o tom, zatleskej. Když máš radost, chtěl bych vás pochválit. Když máš radu, slavíš o tom, zatleskej! Když máš radu, slavíš o tom, řekni nám to aspoň potom. Když máš radu, slavíš o tom, zatleskej! Když máš radu, slavíš o tom, zavrkej! To je změna. Pořádně masírujem oči. Když máš radu, slavíš o tom, zavrkej! Taky jsem chlapečku dřív spěchal, jo? Teď prostě pomalinku. Když máš radost, zavíš o tom, řekni nám to aspoň potom. Když máš radost, zavíš o tom, zamrkej! Protože když mrkáme pomalu, máme čas přemýšlet, máme spoustu času si něco říct, jo? Když máš radost, zavíš o tom, zamlaskej! Když máš, jo! Abyste si neřekli takový starý škaredý chlapa, tady děti učím laskat. Tohle mlaskání je kultivované. Proto si oblízněte jazykem rty všichni. I vevnitř, abyste měli vlhko. A jak zmáčknu prsty, tak všichni udělat tenhle zvuk. Poslouchejte. Jazyk vytvoří tlak a mlaskne. Jo? Všichni, jedeme. I vypojím moji pravici, paní. Jo? Pan, jo, takhle. Potřebuji tady každá ústa. Jo? Teď. Vás chtěl pochválit. Tohle to jsem dlouho neslyšel. Tohle, co slyšíte, je divadelní pomlask. Od 1. ledna příštího roku. Ve všech divadlech. Na Moravě, v Čechách, v Praze, v Brně, v Telči i celé Evropě se nebude tleskat, ale mlaskat. Proto to tady veřejně učím. Když máš radost, stavíš o tom, zamlaskej. Když máš radost, stavíš o tom, zamlaskej. Když máš radost, stavíš o tom, řekni nám to aspoň potom. Když máš radost, stavíš o tom, zamlaskej. Když máš radost, stavíš o tom, křič ahoj! Ahoj! Dobrá, už vás nebudu zpátit. Teď já už začnu, prosím vás, já jenom nechci, proč se hlásíš, chlapče? Ano, ten chlapec doma dělá mlaskání. Děti, komu to nejde, chci vám doporučit, nic se neděje. Rodiče, věnujte tomu 30 minut denně za měsíc, to umíme všichni. Ano? Jo? Já ještě udělám tohle
Pani, jestli byste mi nedržela kytaru, vy budete moje kytarová asistentka, ano? Taková sympatická jste hodně, jo? Ne, ostatní jste taky sympatické, jo? Ale chlapečku už se nehlásí, jo? Tady je vás tolik, že kdyby se každý hlásil, tak já nedohraju ani o půl osmé, jo? Takhle. Děti i vy dospělí. Možná si říkáte, jak takový starý škaredý chlap bude hrát krásného, mladého bajaju. To zase bude divadlo. Pozor, dětská, ale i vy dospělí. Divadlo není ani film, ani televize. V divadle se nedělá nějaký konkurs na krásu nebo na mládí. Herec kolikrát starý, nevkusný i sprosťák. Na sebe nahodí divadelní kostým a z obyčejného trhána se stane kdo? Ano, Báďa, já, krásný, mladý, téměř svatý princ. Kdo chcete vidět ten zázrak, zapněte si oči. A kdo chcete vidět svýš průběh, nechte oči otevřené. No. Jo, moment. Prosím vás, kdo toužíte po zázraci, tak až já budu, tak vy to neuvidíte. Protože budete mít zavřené oči. Proto já udělám pro vás signál, udělám takové... Vy otevřete oči a uvidíte nádheru. To jako mě, jo, chlapečku. Takže připravit, rozhodněte se, co chcete a podle toho se zaříďte. Jo? Takže jedeme teď. Okamžitě jsme se rozdělili na dvě poloviny. Jedni, co touží po zázracích, a jiní, co raději průběh, že paní? Ne, já vím, že řeknete ještě větší trhan, ale mohl by to být bajaja. A v tom mohl by to být je síla divadla. Já nejsem bajaja, ale mohl bych být. Když se podíváte na tohleto, tak si řeknete, co to tu má za vehikl. A já zde dám dřevěnou, upozorňuji dřevěnou hlavu koně a vy si řeknete, mohl by to být kůň. On to není kůň, ale mohl by být. Já mu dám tady konvičku. Omlouvám se, dřív jsem tu měl takový kovový háček, já jsem dal konvičku sem a všichni říkali, k čemu to tam má. Tak to jako uvidíte, jo? A ještě mu dám, jo, a teď mám v tom zmatek, prosím vás, vy máte jako malé dítě, jo, ale že vy jako asistentka, že byste mi držela tady, jo, tuhletu plechovku, jak se jmenujete? Evičko, prosím vás, na vás nebudu ukazovat, vám to radši všechno vysvětlím, ano? V klidu. A ještě, prosím vás, dám tadyhle tu čapku a vy si řeknete, už by to mohlo začít. A v tomhle okamžiku to skutečně začíná. Bylo, nebylo. Před mnoha a mnoha lety se v jednom království narodil královský syn Bajaja. Ale on se původně nejmenoval Bajaja, ale byl to obyčejný kluk Jaroslav. Tedy prosím vás, on nebyl obyčejný. On byl královský. On měl maminku královnu a tatínka král. Ale maminka mu zemřela a tatínek se nikdy z války nevrátil. A správcové špatně spravovali jeho zem. Takže mu zůstal jen zámek s děravou střechou, bez služebnictva, ale hlavně bez přátel. Jo, promiňte. Zůstal mu jeden přítel. Zůstal mu koníček, šemíček. Koníčku? Koníčku, co bych si na tom světě bez tebe počal? Když se ti doma nelíbí, běž do světa a staň se šaškem, aby si poznal, jak je chudákům, které nikdo nebere vážně. Rozdávej radost, aby nepoznali, že v sobě nosíš smutek. Počkej, koníčku, to myslíš vážně? Ano, nasaď si mou čapku. Vždycky jsem toužil po tvé čapce. To víš, že si nasadím koníčku, šemičku, kamaráde. Dětka, to je paráda, co? Aha. A teď nasedni a jedem! Zůru za dobrodružství! Oplej, koníčku! Tak se ukáž! Oplej! Hej, moment! Děti, vy dospělí. Já jenom vám chci říct, mně se tady líbí, ale já když hraju v Praze v Národním loutkovém divadle, já tam mám ideální podmínky, já tam mám 12 metrů šířku a 25 metrů hloubku jeviště. Je to absolutní rovina, ještě vyvýšené. Jo, to si děcka zapamatujte, že divadlo nemusí být ani takhle grační, jak musí být hluboké. Já tam mírně začnu zatáčet doprava a pak se ztrácím v kulisách. A všichni říkají, kde je? A já najednou vyjedu zleva. A všichni říkají, jak to dělá ten borec? To jako já, jo? Ale přitom já jezdím ve velkých kruzích. Děti, já se tady nevytočím, i kdybych chtěl. Navíc se mi nechce, prostě pojedu dopředu a dozadu a vydělejte, že jezdím kolem dokola.
A že ešte sú borec, to môžete pani si mysleť taky, jo? Ja som jel do kopce a z kopce. Jel som podel potoku a řek, až som prijel koničku, až som prijel k jedné veľké černé skále. Koníček z ničoho nic třikrát zahrabal kopitem a skála, ako by to dělala každý den, se z ničoho nic otevřela. Koníčku? Koníčku, co to má znamenat? Kde to sem? To je skála. Vejdi dovnitř. Moment, koníčku. Já nepolezu do cizí skály. Jsem v cizí zemi a nevím, co mám dělat, poraď mi. Dobrá. Běž do blízkého města a dej se tam najmout do služby. Král tě přijme. Budeš se ale muset vydávat za němého. Kdyby si něco potřeboval, přijď ke skále a skála se otevře. Dobře, koníčku. Udělám všechno to, co chceš. Děcka. A Bajaja skutečně šel. Kde jste kdo? V té době si hrála princezna s dvorními dámami na slepou bábu. La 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 la. Prosím vás, já jsem si tam s nimi trošku zahrál a princezna mě načapala. Bládinče, kde se tady bereš? Já. Ano ty, mluv, jak pak se jmenuješ? Bajaja, to je ale legrační jméno. Já ti vážně budu říkat Bajaja. Já. Budeš mým kašpárkem? Já. Šaškem? Já. Vším? Já. Člověče, ty jsi Bajaja, anebo Němec? Bajaja, to je dobře. Už jsem se bála, že se nedorozumíme. Krátký čas byl Bajaja při dvoře, když jednou přišel do síně, kde král, dejme tomu, snídával. A uviděl ho, jak tady sedí, dejme tomu, na trůně. La la, la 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 la, la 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 la. La la, la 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 la, la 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 la. O Bajajo, to jsem rád, že tě vidím. Ty jsi němý, ty nikomu nic neřekneš a tak se ti svěřím. Před mnoha lety k nám přiletěl drak a žral a žral a žral. Já jsem se na to nemohl dívat. A tak jsem šel za ním, abych se ho zeptal, co mám dělat, aby přestal žrát a táhni nám. A víš, co mi řekl? Abych mu dal svou dceru. Že si pro ní přiletí, až bude mít 18. Má žena to žalem nevydržela a zemřela. A dneska má princezna 18 a já mám strach, že se drak vrátí. Proto jsem pozval 3 nejudatnější prince. Kdož zachrání, dostaneš za ženu a k tomu i polovinu království. Děcka, i vy dospěli, já jsem tam pak byl. Já jsem na té oslavě tancoval, usmíval jsem se, ale přitom jsem se bál, že každým okamžikem přiletí drak. Děti, až uvidíte nás dospělé, jak se usmíváme, tak se nám podívejte do očí, protože my se kolikrát usmíváme, ale máme strach. Ale oči to nás prozradí. Oči se říká okno do duše. Je to tak? Já si opravdu... Výborně, jste skvělá, jo? Já jsem vás pozoroval, neměla jste to jednoduché, jo? Ale mohla jste být rychlejší, jo? Děcka se na mě dívají, co tady filozofuju, jo? Děti, já vám teď zaspívám písničku, abyste věděli, jaké to tam bylo. Moment. Ještě prosím vás, já jsem v té hrůze zapomněl představit ty 3 udatné prince. To je lepší, než zpívat nějakou písničku. Já tady vzadu mám závěsnou loutkovou palici. Já ji mám od dědečka, on ji měl jako velkou výchovnou palici, jo? Ale teď jsou úplně jiné metody na výchovu, tak já to používám v divadle. Já to dám sem. Velká závěsná palice. Tak, první princ, princ Krasomil. Prosím vás, Krasomil, protože je krásný. Akorát omlouvám se, jak je celý z lipového dřeva, a já poměrně drsně hraji, tak se mu tady vyštípla botička. Já jsem šel za Tomášem Štolbou, to je řezbář, já mu říkám, Tome, oprav mu tu botu. A on mu udělal protézu. Já jsem říkal, to nemyslíš vážně. A on říkal, jo, myslím, aby všichni viděli, jaký jsi hrubián. Děcka, já jsem to tak nechal, abyste věděli, že není důležité, jestli máme v pořádku nohy anebo ruce. Ale je moc důležité, jestli máme v pořádku srdce. Tím v pořádku, paní, nemyslím tlak nebo něco. Jo, ale abychom měli aspoň trošku lásky. Děcka, já jsem se špatně vyjádřil. Je moc důležité, jestli máme v pořádku nohy
a nebo ruce. Ale není to nejdůležitější. To je přesnější. Krasomila, dám sem. Druhý princ? Princ Radomil. Prosím vás, Radomil je v pořádku, ale toho nemám rád, protože rád radí. A bez lásky. Tedy, lépe řečeno si myslí, že je v pořádku. Nemá navázané tady ty nožičky ani ručičky. Tady děcka patří provázky, jo? Pšt. Ale on o tom neví. A třetí, asi nejudatnější, ale zároveň nejzlejší, byl princ Lidubil. Jeho děda byl Lidubil s tvrdým i. To byl hodný člověk. Ale tohle je Lidubil s měkkým, pěkný sičák. Děti, zeptejte se rodičů nebo pedagogů po prázdninách, jakou máme krásnou češtinu. Jediné i nám změní charakter. Babička říkala, nejenom i chlapče, nejenom i. Bylo, nebylo. Prý se to přihodilo, byl v jednom království. Podivný král, měl na co si vzpomněl, jen radost ne, ten počítal, jako by se bál. Oslava musí být veselá, nikdo nic nesmí poznat. Lidé se musí smát, za břicha se popadat. Stráže prý pozor musí dávat, když objeví se drak, na krále rychle mávat. Ukažte mi jak! Jo, prosím vás, já tady mám takový technický problém. Já tady vzadu mám zařízení, že v určitém okamžiku za mnou se objeví velká hlava draka. Já to neuvidím, protože se dívám na vás. Ale vy to uvidíte, protože se díváte na mě. Proto jak uvidíte tu velkou hnusnou hlavu draka, že byste na mě začali mávat, jo? Děti i vy dospělí. Tady nezáleží na tom, jestli se vám chce nebo ne. Tady záleží na tom, že vy jste v bezpečí a máte víceméně povinnost zachraňovat ty, co jsou v nebezpečí. Což jsem teď já. Jo? Takže připravit. Praváci pravou ruku, leváci levou, jo? Já dolů ruce. Prosím vás, dospělí. Někteří mi říkají, proč bych mával, ještě nevidím hlavu draka. Prosím vás, tohle to je taková škola, letní škola o tom, jak se máme zachovat, až se máme zachovat. Rozumíte? Takže připravit, jsme tady, jsou prázdniny a my se učíme. Jo, takže připravit, praváci pravou, leváci levou a jedeme, jo, jak tam jak prochází, jo, ten pán, mladý muž. Jestli nechcete, nemávejte, jo, ale třeba už zítra budete potřebovat pomoc, no, tak si vzpomeňte, že jste taky nepomáhal, jo? Takže připravit, jeden. Ne, ale tohle musíte mávat, on mává, usmívá se, ale vy ne z donucení. Vy musíte nadšeně, rozumíte? Připravit, taková pomoc, že jako chcete, jakože vás někdo donutí, to není žádná pomoc. Tak pozor, jedeme, nácvik, raz, dva, tak. Jo, moment, děcka, ne, abyste si to špatně vyložili. To neznamená, že když dneska někomu pomůžem, že vám zítra někdo pomůže. To ne, prosím vás, to funguje jinak. Ale já vím, že pomáhat se má a věřím, že ti, co nepomáhají, že se jim to vrátí. Jedeme. Raz, dva. Tak. Když objeví se drak, tak. Pořádně. Tak. Když objeví se drak, tak. Tik tak. Tik tak. Hra to je. Tak. Tik tak. A tam. Tik tak. Já už jsem tam na Evu. Evi, promiň, já jsem úplně. Ne, v pohodě. Musíte, ne, jste kvalitní, ale. Ne, fakt jste hrozně pomalá, jo? Majáďo! Ne, já se omlouvám, ne, je vynikající děti, já jenom, prosím vás, já vám musím tady i dospělí, já se poslední dobou pozoruju, já vevnitř, děcka, víte, že nejsme jenom ruka nebo noha, přece když nebudu mít ruku, tak přece pořád jsem ještě já, nebo když nemám obě dvě nohy, pořád jsem to ještě já, chápete, něco ve mně je, no a já se prostě pozoruju a najednou zjišťuju, že ve mně je jako něco to lepší a hned vedle, to horší. A to lepší mi teď právě říká, proč jen otravuješ? Ty jsou v Telči, na prázdninách. Chtěj si odpočinout, zahraj a běž. A to horší mi říká, jen jim dej, jo? A já si omlouvám, vždycky chci poslechnout to lepší a poslechnu to horší, promiň. Bajajo, já jsem tak šťastná. Bajajo, udělej nějakou legraci, abych byla ještě šťastnější. To jsou celé ženské. Ona je šťastná a chce být ještě šťastnější. Já nevím, jestli se mi podaří udělat nějakou legraci, protože čekám na toho draka.
skúsim to. La la, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La už. Bajajo, to není žádná legrace. Princové vyhlašují takovou soutěž. Kdo z vás bude nejlegračnější, bude si se mnou moci první zatancovat. Hloupé, co? Ale dovolte mi být ještě dneska trošku hloupá. Moment, princezno. Já jsem Krasomil. A myslíš, že mi půjde, abych byl legrační, když jsem krásný? Tak to zkus, Krasomile. Dobrá, já to zkusím. Dívej se na mě. Raz. Dva. Raz. Dva. Raz. Evi, vy se na mě díváte, že jsem infantilní. Ne, prosím, ne, ne, děcka, toto je herecká stylizace. Já to dělám kvůli té loutce. Mě to taky nebaví, jo? Nebaví mě to, ale je to náročné na hlasivky, jo? Raz, dva, raz, dva, raz, dva. O, ty se tak snažíš, Krasomile. To by se to líbilo? Ano. Tak to bychom se tady společně mohli povisit na tyčku. Já jsem Radomil a dal bych vám dobrou radu, abyste něco rozumného dělali a ne hlouposti tropy. Přemýšlejte třeba o tom, proč je tma tmou a světlo světlem. Radomile, zkus nějakou hloupost kvůli mě. Dobrá, kvůli tobě ji zkusím, dívej se na mě. Raz. Dva. Raz. Dva. Podívej, princezno, já kombinuji nožičky s ručičkama. Já jsem lepší loutka než on. A já jsem lidubil. Skvělé vojsko mám a dokáží i bez cichtíku vaši ruku mít. Pojďte si se mnou, princezno, zatančit. Lidubile, zkus nějakou hloupost. Ne a ty, šašku, hrej! Dobrá, princi, já tě tady zavěsím do tanečního kroužku. Princeznu pěkně naproti. Namotám vás. A můj dědeček by řekl, točte se, pardálové. Jo? Moment, děti, i vy dospělí, počkejte. Já bych tady potřeboval ticho, ale všímejte, jak ty loutky v tanečním kroužku se vždycky namotají v určitém okamžiku. A to vždycky přijde. Se zastaví a pak se začnou točit zpátky. Jenom si musíte počkat. Dneska to není ideální, jo? Ale skutečně to tak je, jo? Já mám problémy tady trošku s provazem, no bože, jo? Ale ne, prosím vás, ne, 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 dívejte se, ono to půjde, jenom to nesmí brnknout tady nikam, kde by nemělo, jo? Zase tam a zpátky. Já jsem tu měl hrací strojek, já jsem zatáhl, muzika hrála, loutky tancovaly a já jsem šel na kafe, já mám rád kafe, lidi byli šťastní i beze mě, jo? Ale mě tam praskla taková pružina, tak já nemůžu, prosím vás, odejít, ale zkusím to rozpohybovat ručně, jo? Ale zkoušejte, musí tu být hodně ticho a já to zkusím, no uvidím, jak to bude. Prosím vás, kdo slyšíte? Hrací strojek. Až vzadu, dolů ruce. Prosím vás, před dvěma lety jsem hrál v Praze na Míráku. Tam v tomhle okamžiku projížděla tramvaj a sanita. A já jsem říkal, kdo slyšíte? A nikdo nezvedl ruku. A já jsem říkal, vy neslyšíte hrací strojek? A oni začali zvedat. A já jsem pochopil, že když víme, co poslouchat, slyšíme i to, co jiní neslyší. Když víme, co poslouchat, děti, slyšíme i to, co je určeno jenom nám. Prosím vás, já jsem to ze začátku opravoval. Jenomže chlapi, já nejsem šikovný na ruky. Tam je problém s pružinou a mě to pořád vyskakovalo. A já jsem si pak říkal, proč to pořád opravuju? Vždyť stačí, když ty loutky v tanečním kroužku pěkně namotám a oni budou tancovat i bez muziky. Podívejte. Není to tak pěkné, ale vám to stačí, tak co? Jo. Já jim občas zaspívám. La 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 la
a jestli nespálím tvé město i celou zem. Ten drak skutečně přiletěl. Já si pro tuhletu příležitost nechal vyrobit velkou škaredou. Dospěli s vaším dovolením, bych řekl, hnusnou dračí hlavu. Já ji vytáhnu tady z toho hadru, tu hlavu dám zde do žebře a celý ten žebřík dám do točícího zařízení, abyste všichni viděli, jaký to byl hrozný drak zabiják. Utíkejte, kdo můžete! Jo, prosím vás, vy neutíkejte, to křičel král, jo? A všichni utíkali, princ s princeznou utíkal, jo, prosím vás, i Bajaja utíkal. Ale Bajaja neutíkal před drakem, Bajaja utíkal za koníčkem o radu. Koníčku! Koníčku, potřebuj tvou radu. Koníčku, bez tebe to nezvládnu. Slyšíš, koníčku, musíš mi poradit, prosím tě. Koníčku, porad, slyšíš? Prosím vás, proč nemává? Tam začala paní tady, jo? Někdo tam začala, když viděl, že většina nemává, tak jste přestali. Řekněte mi, děti i vyrostlí, na co jsme se školili? Na co nějaké školení a letní škola a nevím co. Když teď, když máte pomoc, tak nepomůžete. Ano, jenom to natáčejte. Tak to vidí. No, tiše, ne, děcka. Škola je moc důležitá. Ale musíte to, prosím vás, potom, až to máte použít. Takhle, moment. Kdo to hodil, tu trávu? Děcka, to nedělejte. Ještě je to hodíte a já odejdu. Je to jasné? Tak výborně. Bajajo, ovšem vím. Pojď k mému korytu, nadzvedni ho a pod korytem nalesnej zlatou truhlici. Tu zlatou truhlici otevři a tam bude plášť. Ten si oblékni, naskoč na mě a budeme bojovat. Koníčku, na ten boj se fakt těší. Ty koníčku, prosím tě, ta zlatá truhlice. Není to náhodou ta stará taška, co tam byla na háčku? Děcka, já jsem věděl, že to bude krásný plášť, ale že bude tak překrásný, mě ani vestu nenapadl. Zapamatujte si, že na obale nezáleží. Důležitý je obsah. Dneska děcka záleží i na obale. To je taková komplikovaná doba, to není možné. Já si přehodím ten... Chlapče, už nemusíš mávat, já o něm vím. Jo, tak... Ne, děti i vy dospěli. Já jsem tu dřív měl velký dřevěný knofy. A tady byl druhý. Já jsem si ten pláč zapl tady a tady a vypadal jsem jak uda. Akorát, že ty knoflíky se mi urvaly a ztratily, tak já si to tady svázal modrou tkaničkou a dávám si to tady na civilní knoflík. Nevšimli jste si, že ze spodu jsem, prosím vás, jako civil a z vrchu jako Bajaja. Ano, já klidně za princeznu položím i život. Protože když člověk miluje, tak někdy i zemře. Jdu na to vzhůru za dobrodružstvím, jedem koníčku, hej, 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 hej. Děti, kdybyste mě viděli, když jsem byl mladší, jak já jsem to rozjel, já jsem jezdil v takovém rychlém sledu 12krát kolem dokola, že všichni říkali, buď je blázen, a nebo je dokonalý, jo? A když jsou děda, tak to otočím jednou a pomalu, a vy si to představíte, ne? Tak máte fantazii. Koníčku! Koníčku, já jedu 2 hodiny jak blázen! A drak nikde! Bajajo, podívej se za sebe! Koníčku, to je hrozný drak! Bajajo, pozor! Jo, moment, já se omlouvám. Vadilo by vy, paní, jak jste tady na boku, jo? Díváte se, jako kdybyste tomu věřila, jo? Prosím vás. Pojďte, vy budete moje asistentka, nebojte se ničeho, pojďte jenom chviličku, jak se jmenujete? Markéto, já jsem Bajaja, ano, Markéto, ani nebudete vidět. Ne, že byste nemohla být Markéto vidět, ale budete tady vzadu. Markéto, budete držet tady ten žebřík? Markéto, všechno holčičko, buď s maminkou, jo, ale ona je to ti zodpovědná, jo, za tebe. No, Markéto, prosím tě, já ti to všechno vysvětlím. Hlavně, Markéto, nebuď aktivní, ano? To se mizerně hraje, takhle, moment. Bajajo! Bajajo, vidíš ten velký jazyk? Kdo by ho neviděl? To je hrozný jazyk. Bajajo, pozor, kdyby se ho dotkl rukou, zahyneš. Jazyk je otrávený. Je v něm veškerá moc draka. Koníčku, a co mám dělat? Ruce, to je moje jediná zbraň. Ani meč si mi nedal. Mečem by to dokázal každý. Ty mu ten jazyk, Bajajo, musíš ukousnout. Prosím vás, čemu se smějete? Vy nic neriskujete, jedině aby nepršel. No bože, a když zahynu, tak si řeknete, no tak jsem vzal komediát, no. A když vítězím, na rukou mě budete nosit. Markéto, já budu bojovat, ale ne kvůli ním, pochopitelně kvůli princezně. Markéto, mohla bys si dělat tím jazykem
tam a zpátky, jako žebříkem, tam a zpátky, jo? Pořád, ani si mě nevšímej, pořád tak dělej, ano? A vy všichni se dívejte na mě, protože tu teď uvidíte mě jako udatného, protože já ukousnu ten jazyk v letu. Marke, to? Škoda, že to neuvidíš, ano? Takhle. Dělej, Marke, to pořád, jdeme. Koničku! Musím to dokázat! Pojď! Markéto, mohl bych tě poprosit o něco? Kdyby to bylo takhle, jo? Do kraju a pravidelně, Markéto, ano? Žádné zrychlování, zpomalování, aby já mohl vypočítat dráhu letu. Tak, omlouvám se, děti. Takhle. Koničku! Musím to dokázat. Pojď sem, ty hrozný, hnusný a neskutečně zlý draku zabijáku. Když jsem zvítězil nad drakem, koníček mi řekl, smotej si ten jazyk do ruličky a dej ho do kapsičky. Protože když ho ukousl, přestal být otrávený. Tak to jsem si říkal, třeba se mi ještě bude hodit. Odjel jsem pryč, ten černý princ všechno viděl, vzal si hlavu draka a tvrdil, že je vítěz nad drakem. Princezničko? Já jsem zvítězil nad drakem. Už se těším na tvé bílé šaty. O lala, princezničko, bude svatba. Neslob se, ale já viděla jiného. O to se ti zdálo. Hlava draka je důkaz. Správně, princi, zítra bude svatba. Ať žije Lidovil! Ať žije Lidovil! Ať žije Lidovil! Ať žije Lidovil! Víc! Ať žije Lidovil! Ať žije Lidovil! Ať žije Lidovil! Ať! Počkejte, počkejte! Děcka, tohle je pitomost. Chápete, že vy si musíte dávat bacha, když vám někdo řekne zjeviště, abyste říkali a opakovali nějakou pitomost, tak to nedělejte. Máte přece svůj rozum. Je to... Ať nežije samozřejmě. No, teď už je pozdě, chápečku. Všecko se to vzdí. Ať ty jsi hodný. A oni neposlouchají, to se tak někdy stává, víš, že někdo křičí úplně něco jiného a oni ho neslyší. Vadilo by, prosím vás, vy, jak jste tam, jo, tady, ano, vy, co se na mě díváte, pojďte, pojďte, prosím vás, sem, rychle, nepřemýšlejte, jestli se vám chce vedle toho trenáče, jak sedíte, jo, takhle jste si vybral, ano, teda, jo. Ne, ale ne, nic, co by, jako, taky je pěkný, jako to, jo, takhle, ne, ale ne, to kvalitní, jo. Pani, vy jak jste vzadu za tím dreda, no ano, tak jste jí to přála, já jsem viděl, jak jste se usmála, pojďte, obě dvě, ano, no. Ne, jsem si říkal, znáte vy se mezi sebou? Vůbec, no tak se seznámíte teď, jo? Tak, jenom, pojďte rychle, jak se jmenuje? Nikolo, já jsem Marčík, Víťa, starý, jo, Baja ju hraju. Nikolo, pojď tam ke mně, jo, jak ty? Alenko, jo, jako bych tě znal, nebo co? Aleno, ty budeš tady, ano? Jo. Nikolo a Aleno, jo? Vy budete moje armáda, prosím vás. Vy budete obě dvě bušit. Alenko, ty můžeš blátit, jak chceš, jo? A akorát Nikolo, ty se ovládej, ani to nerozerveš ještě víc, jo? Tady do toho kraje. Budete společně, čím pomalejší, tím je to kvalitnější. Vy budete moje armáda. Chápete to? Říkám to jasně. Takže připravit. Jednou rukou přidržujte ten buben, ono to může sjet, takže dorážet, jo? A druhou pušit. Alenko, ty mlač, co můžeš, a Nikolo ovládat se, jo? Takže připravit, jedeme, pušte! Počkej, já jsem vám, Aleno, chtěl naznačit tu rychlost, jo? Ale pušte si, jak chcete, hlavně to dělejte společně, jo? Tak připravit. Nikolko, bude to vypadat, že musíš poslouchat Alenu, ano, takhle. Takže připravit, Alenko, nejsi kvalitní, ale musíš, máš silnější buben, tak do toho mlať. Ale pomalej, prosím tě. Pušit! Aleno, ano, dobře udělej, ale neboj se, jo? Alenko, ty naznačíš velkou ránu, ale nedáš ji, jo? Ty máš manžela, jo? Dobře, dobře. Takhle, vůbec? Ne, ne, dobře, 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 nemám to rozhodnout. Jo, takhle, možná je to z té malé rány, nebo co? Já ne, já jsem oba. Tak připravit, jedem. Děti, ne, více nemá, samozřejmě to potom. Alenko, Nikolo, bušte. Ano,
krása, ale no, učíš se dobře, jeden. Výborně, a už si dělejte, jak chcete, bušte a nezrychlovat příliš rychle, jo? Bušte, bušte, celou dobu bušíte a jak já udělám tohle, tak přestanete. A vy ostatní se na mě dívejte, protože teď uvidíte hrůzu, jakou jste neviděli ani v české televizi. Děti, viděli jste tam hrozné věci, ale toto bude neskutečné. Jdeme na to. Nikolo a Leno, jak řeknu bušit, začnete bušit, jo? Jste vynikající test, nemusíte se ničeho bát. Připravit? Bušit! Králi, zítra k vám vtrhnu a zničím vaši sen. Zalezte si do sklepu a já vás vytáhnu. Zavřete oči, až se k vám budu blížit, protože jsem válka a přináším vám smrt. Výborně. Jak to uslyšeli ti letici princové, dostali třesavku a u nás na Moravě se říká, že zdrhli. Já dám sen. Král s princesnou šli do kaple a modlili se. Nikolo, tady černý samet, ta látka dole je přišitý kovový kroužek. U ruky ho máš, prosím tě. Na té černé sametové látce najdi ten kroužek a podej mi ho. Dole, děti to nepomůže vidět, musí to vidět Nikola a podat mi. Jo? Takhle, já je přikryju, aby v kapli při modlitbě nic neviděli. A Bajaja se rozhodl, že bude bojovat i proti válce. Jdeme na to. Ženy, vy teď budete bušit a běhat dopředu a dozadu. To se ve válce dělá, to je útok a ústup. Ano? Bleková asistentko, Evičko, skončil čas, kdy jste se tam s dítětem povalovala. Odpočívala si. Ano, teď musíte přijít a pomoci. Evi, všimla jsi, že když mluvím do konvičky, mluvím jako kůň? Evi, já teď nemám čas na nějakou konvičku, budeš stát tady u draka, jo? A já řeknu, zapni! Evi, ty přiběhneš, dáš mi konvičku v ústům, já promluvím jako kůň. Pak řeknu, vypni! Odbíháš až k drakovi, protože moje pravé křídlo, Nikola, je nebezpečné. Ano? Tohleto je starý kropač. Děti, nedá se to použít na nic, jedině na fantazii. Ano, já to dám tady a všímejte, tohleto je hlava války. Proti tomu budeme bojovat. Nikolo i Petro, začneme útokem, aby tady v telči neřekli, že jsme zbavělci. Ano, připravit? Jedeme. Děti, kdyby se neovládl a vlítl mezi vás, evakuujte. Necizí slovo, utíkejte do bezpečí. Evičko, tvoje dítě se probdírá do prvních řad, ano. Právě, pojď, vem si ji, prosím tě, jdi naproti, ano. Pohni, to obě dvě jsou tvoje? Jenom jedna, proč tam jde ta druhá? Se chce jako kamarádka prodrat, nebo to je vaše nějaká? Ne, dobře, tak sedni si, holčičko, na chviličku, ano, ty jsi velká, ty vydržíš. Tak, jedeme připravit, pozor. Začneme, je vám, Petru, je vám to jasné. Já když řeknu útok, tak bušíte i Nikolo a běžíte se mnou. Kdybych padal na bok, tak mě musíte vyvažovat, jo? Ústup, zase ústupujete a bušíte. Jedeme! Ještě. Petro, já vyzkouším Ebu v míru, aby ve válce nesklamala. Tak tiše. Zapni. Vypni. Výborně, Evi, akorát mi to nervy tak na obličej, jo? Mám rád, že večer Jonáš je krásného. Tak pozor, jedeme! Útok! Bušte! Jo, moment. Nikolo, prosím tě, já jsem tam vzadu zapomněl zaháklit ten žebřík. Chlapi, já při útoku bych to urval, jo? Ale při ústupu to se nehodí. Pohodně, pomáhají ženské, tak pohodněte. Nikolo, já jsem to řekl tobě, proč to dělá Petra? Jako, nic, nic, Petro. Jo, ale no, promiň, děkuji, že jsi mi to řekla, jo, tak připravit, jedeme, útok, takhle, ústup, takhle, útok, krásně, dělej, Ali, jo, ústup, Ali, já nechci o tom nic říkat, dělej, prosím tě, jo, ale čo, ale jestli mi, ne pro mě, jsi si nezůstala sama, že všechno děláš, chápeš, jako, ty si musíš nechat pomoc, chápeš to, Alenko, jo? Útok, ústup, zapni! Jo, zeskoč koně, bojuj rychleji, vypně! Dobře, moment, já teď roztočím tu palici do tak otáček, do takových, že z bezpečnosti
bezpečnostních důvodů. Děcka, dejte si všichni ruce na hlavy. Kdyby mi ta palice, neděj bože, vyběhla, ať někoho neklepnu po palici. Chlapečku, sedni si, anebo jestli musíš, tak utíkej rychle, jo? Pane, vy si taky dejte na hlavu, ještě. Ano, s tím poťákem jedinou ranou přijdete o titul. A kolik to dalo práce? Holky, Alenko, jo, prosím tě, vy normálně bušte, vy si na hlavu nemusíte nic dávat. Vy, co vás to napadlo, i za komediantem, rozumíte, jste přišli o všechno, jo? Pušte, jo, takhle. Vzadu tam mám každému říkat, ať se chráníte. Tiše, varoval jsem vás. Zapni. No, musíš mě obejít inteligentně, Evi. Bojojo, co to máš za asistentko? Mně se líbíš, já nevím, co má kuň proti tobě. Bojojo, udělej ten výpad, co jsem tě naučil, vypně. Běž, Evi, rychle, až vytítěti. Všeli, vybojujte, dokud vám neřeknu. Děcka, vy se dívejte, toto jsem dlouze nacvičoval. Bože, snad to zvládnu. Prosím. Přestaňte, vidíte, že je po válce. Tady normálně tleskají. Letejte. Neslopte se, ale normálně v takovém počtu tleskají daleko víc. Tleskete na kření. Ne, prosím, ale teď se spadí. Vadilo by zatleskejte asistentům války. Pak byli mi bolky. Děti i vy dospělí. Evi, kdyby si nechtěla tu plechovku, tak ji nevyhazuj. Je ve vašem vlastnictví, ale můžeme si půjčovat. Jo, kdybyste někdo měl zájem třeba na týden a tak, jo? Takhle. Ale Evi je tvoje. Ty za ní zodpovídáš. Ano? Takhle. Děti i vy dospělí. Možná si řeknete, už by to mělo skončit. Já jsem chtěl taky princeznu. Ale koníček mi řekl. Zapni. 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 Nebo ty si svak myslela, že ti to dám, nebo co? Bajajo! A nyní musíš, promiň. A nyní musíš udělat nejdůležitější věc, o které jsem ti neřekl. Musíš mě zabít. Vypni. Koníčku to nedokážu. Zapni. Udělej to, jinak to neskončí. Vypni. Kdyby se na hlavu stavěl někdy. Zapni. Musíš, vypni. Proč? Zapni. Vypni, ne? Dobře. Prosím vás, Bajaja nedokázal koníčka zabít. Ale přišel na to, jak to má udělat. On mu vypustil přední duši. Děti, já to nebudu dělat, protože nemám pumpičku. Ale jak to zasyčelo, hlava koně se odpoutala a letěla až do nebe. Bajaja nevěděl, co má dělat. Evi, ty taky nevíš, co má dělat. Eviško, musíš mi to vrátit. Nezlobíte se. Jo, Evi, já to je moje živobytí. Evi, zatleskejte ji. Evi. Eviško, vy jste příliš nevěřila. Dávejte si na sebe pozor, jo? Abyste na to nedoplatila. Jestli jste už nedoplatila, Evo, jo? Děti, Bajaja nevěděl, co má dělat. Šál si do kapsičky a vytáhl jazyk draka. Princezno, tady mám jazyk draka. O, to znamená, že jsi zvítězil nad drakem. Kdybych se chtěl pochlubit, tak ti klidně řeknu, že jsem zvítězil i nad válkou. Já to neviděla, ale já ti věřím. Já ti věřím, já si navíc nerozumím. Já tě miluji, miluji. No tak, princezno, ani se nezeptáš, jak se jmenuji. Jak se jmenuješ? Já tě nepoznávám. Ale znáš mě. Měl jsem tu takové rolničky. Já tě poznávám podle očí. Ty jsi Bajaja, Bajaja, Bajaja. Co si máš nejhorší je, že já nevím, jestli jsem Bajaja, tak jak jsem se pojmenoval. Nebo jestli jsem Jaroslav, tak jak mě pokřtili naši. A nebo jestli jsem Kašpar, kým jsem celou dobu tady byl. To nevadí, já si tě klidně vezmu třikrát v jedné osobě. A tak to bylo. V pátek si brala Jaroslava, v sobotu Kašpara a v neděli Bajaju. Prosím vás, já tak vysvětluji trojedinost Boží. Vznikl trojediný Bajaja, jako, vždycky si brala mě a vždycky totálně úplně někoho jiného. Svatba byla 3 dny a 3 noci. Jedlo se, hodovalo se,
Ale pozor. Děkuji moc. Vy se zlepšujete od uchytu, jo? Tele, děcka, teď vážně. Mám velkou prosbu a velký úkol. Na závěr dám svadební hadan. Já to, tu pohádku hraju už spoustu let kvůli té hádance. Kdo tu hádanku znáte, prosím vás, mlčte. Kdo ji neznáte, přemýšlejte o svatbě. Kdo ji znáte, učíte se mlčet, to je důležité. A kdo ji neznáte, přemýšlíte o svatbě, to je ještě důležitější. Tak bacha. Svatba byla 3 dny a 3 noci. Jedlo se, pilo se, hodovalo se. Ale kdo musí být na svatbě, aby svatba vůbec mohla být? Budu vyvolávat, vy se hlaste. Ty holčičko. Pštiše. Výborně. Ano, nevěsta a ženich. Kdo tam musí být ještě, aby mohla být? Ty? Kdo? Ty jsi Amálka? Amálko, to je krásné, kdybych byla na každé svatbě a to by se zbláznila. Jo? Ne, jo, hodně lidí se bere, nemůžeš být na každé. Nevěsta, ženich tam musí být. Jo, ty jsi... Král a královna. Prosím vás, rodiče, to je výborné, ale rodiče na svatbě nemusí být. Musí tam být nevěsta, ženich. Svatba může být i bez rodičů. A přesto je krásná, i když je lepší s rodičema. Já jako rodič to říkám. Ty, klapče, farář. Bacha, prosím vás, ani farář, ani starosta nemusí být na svatbě. Je to těžké. Nevěsta, ženich tam musí být. Kdo to ještě ví? Ty? Kdo? Kamarádi. Prosím vás, s kamarádama je to taky krásné, ale může to být i bez kamarádů. Jenom nevěsta, ženich a ještě někdo. Kdo? Kdo? Počkejte, já jsem byla... Rádkyně? Vrátkyně? Kdo to je vrátkyně? Jo, aha, nevím. Ona to říkala. Kdo říkal to vrátkyně první? Jo. No, tak to se tady doví. Ne, prosím vás, počkejte, já to zkusím zrychlit. Nevěsta, ženich tam musí být. Proč se ti dva berou? Nápověda. Proč? Miluji se, správně. Prosím vás, oddávající není ani pan farář, ani starosta, oddávající je láska. Ale ta láska tam nebyla jenom 3 dny a 3 noci, jak to někdy bývá. Ona tam byla 5 let, 10 let, dokonce se povídá, že jestli jim ta láska neumřela, tak tam žijí dodnes. Protože tomu věřím, že ten, který miluje, prostě neumírá. A tak vám všem, potom všem zcela vážně. Přeji, abyste měli někoho, koho milujete, abyste měli někoho, kdo miluje vás. Protože prý stačí milovat jednoho naplno a máme život věčný. Když máš radost a víš o tom, zatleskej! To už nemusím ale kvůli děkovat, se to zpívám, jo? Já když jsem hral na Křivoklátě, já hraji bajaju někdy i večer. A to je vždycky hodně ostré. A když jsem to hrál na Křivoklátě, tak řekl jsem, že milovat jednoho stačí. Tak jeden chlapík byl podnapěný, pravda, ale byl upřímný. Volal, hele pane, milovat jednoho je strašně málo. Já jsem byl rozjetý a volám. Hele pane, milovat jednoho je ze všeho nejvíc. Když máš radost a víš o tom, zatleskej. Když máš radost a víš o tom, zatleskej. Když máš radost a víš o tom, řekni nám to aspoň potom. Když máš radost a víš o tom, zatleskej. Když máš radost a víš o tom, zavrkej. Děkuju fakt všem asistentům, jo. Vy jste výborní. Když máš radost a víš o tom, zavrkej. Všem, co jste přišli, jo. Protože mě se hrálo nádherně, jo? Když máš radost, zavíš o tom, řekni nám to aspoň potom. Když máš radost, zavíš o tom, zamrkej. A všem, koho jsem štval a nemohl odejít, tak se omlouvám. Když máš radost, zavíš o tom, zamlaskej. Když máš radost, zavíš o tom, zamávej. Když máš radost, zavíš o tom, řekni nám to aspoň potom. Když máš radost, zavíš o tom, říč ahoj. A když máš největší radost, křič a mávej. Pozor, když máš největší radost, jo. Víte, co potřebuje láska, aby neumřela? Věrnost. Ale věrnost je velice těžká, musí se nacvičovat. Proto s kým jste dneska přišli? Odejděte. Abyste mohli být věrní dnes večer. Protože když budete dnes večer, můžete být zítra a pak se ani nenadějete a uplyne týden. Moje babička říkala, že byla věrná celý život, to nevím, ale říkala, že kdyby se to nepovedlo, tak je jedna pojistka a to se říká odpuštění. To potřebuje všichni. Když máš největší radost. Jo, moment. Možná se tu někdo s někým rozešel a teď se vám několikrát stalo, že máte pocit, že byste se měli vrátit, ale bojíte se trapasu. Tak se prosím vás vraťte, protože za ten trapas to stojí.
A možná se tu někdo rozešel a už se nemůže vrátit, protože žijeme jiný život. Tak se nevracejme, ale nedělejme pořád dokola stejné chyby. Když máš největší radost, když možná tu je někdo, že říká, mě nikdo nemiluje. Prosím vás, tak to je to nejhorší. To není pravda, protože jenom se špatně dívám. Když máš největší radost, křiče mávej! Já mávám nohou, protože rukou hraj. Lepší je mávat rukou. Když máš největší radost, křiče mávej! Když máš největší radost, křiče mávej! Když máš největší radost, křiče mávej! Když máš největší radost, kdybyste mě viděli ve Valašském kroji. Jak jsem byl mladší, jak jsem vyskočil, pískl. Chcete to vidět? Jo, moment, já už jsem, prosím, já kdybych to uměl, tak vám to ukážu. Jo, ale jako mám energii, paní, ale už dodělává. Jo, křič a mávej! Mávejte, já potím krev! Já vám všem moc děkuju. Hrálo se mi nádherně, díky, byli jste úžasní, ale ještě prosím vás, než začnete závěrečně tleskat. Tady jsou sklenice na výběr dobrovolný, nicméně, prosím vás, byl bych rád, kdybyste tam něco dali. Někdo říká, že neví kolik, já už taky nevím, jak to mám říkat. Prostě, jako byste si koupili popcorn a znásobíte počtem diváků, teda jako svých rodinných příslušníků a tak, anebo to má někdo jinak. Prostě každý dobrovolně, co může, hlavně večer, abyste nebyli nešťastní, že jste něco vůbec dali. Jo? Díky moc, děkuju.